Ahoj, já jsem Xero a vítám vás po opravdu hodně, hodně, hodně dlouhé době u dalšího komentovaného replaye. Momentálně nemám žádnou možnost nahrávání zvuku mýho komentáře jinak než přes telefon, takže teďka to nahrám přes iPhone. Ale je to aspoň něco, ale potřeboval jsem si to nějak zařídit, když jsem zahrál tuhle tu bitvu. Podařilo se mi už konečně dosáhnout na tier 10 francouzského lighta, Bet Chatillon, nebo jakože se to vyslovil prostě baťák desítkovej, na papě Castilly. V čitaře mám četaře v EV4 v danou dvojce a rozjel jsem se sem na kopec na Castilly. Vyjel jsem si sem nahoru a bohužel jsem dostal hnedka ránu od Leoparda. Dal jsem si tady jednu ránu do devítkového baťáka, dokonce dvě, ale bohužel jsem dostal ještě jednu ránu od těch tanků tam vzadu, myslím od té pady čtyřky. Tak hned jsem přišel o přesně 700 HPček a přebím si zásobník. Tento stroj přebíjí zásobník pod 14 sekund, což je úplně brutální. To DPM toho stroje paradoxně, když to je zásobník, tak je velmi, velmi dobrý. Tím pádem já už mám přebitý zásobník, vyjel jsem se sem na kopec, dal jsem jednu ránu Leopardovi, který mě tady absolutně nečekal, a dvě rány do JTho. Opět přebím, vidíte, že přebím přesně 13,6. Už tam mám ventilaci, mám tam optiku, zatím akorát, a mám tam obě žrádla, protože ty žrádla mi zvýší dohled, který je takhle s mým setupem maximálně 309 metrů. A ten roll je fakt slušný. Jedna rána do věže Leoparda, druhá rána do věže Leoparda, trošku šťastná. No a teďka si myslím, že si už přebiju zásobník. Nebo ne? Tak ještě asi zkusím ránu do té IS-4. Tak. Vidíte, že mi už pomalinku dochází na AOE. Tento stroj má 30 granátů s alfou 310 na APCR-ku 260 na heatu. Takže opravdu není problém, aby vám ty náboje došly při nějaké lepší bitvě. Ale nebudu spoilovat. Tady jsem povedla rána do věže IS-4, bohužel hodně velký low roll, a tady jsem si zabil toho Leoparda. No a nyní to je 4v4, s tím, že já mám ještě HPčka, mám ještě relativně velký potenciál, a tam je ta plná 54, kterou rašuje naše plná 54, která byla všem ve stoku. Takže je škoda této jedné rány, která cinkla, nicméně ty následující dvě už jsem proměnil a opět si přebiju. Ten reload je opravdu hodně krátký, řekněme, že máme 900 damage na 13,5 sekundy reloadu, což je slušný. A ten zásobník vysypáváte 6 sekund, protože mezi ránama jsou 3 sekundy a první rána už je nabitá. Takže první rána 3 sekundy, druhá rána 3 sekundy, což bylo 6 sekund. Pade 4 zabila ten. Naše pade 4 zabila tu jejich pade 4, já jsem to tady ještě zkoušel nějak, nejsi najít ránu na to tygra. Jachtigra, ale už to nemělo cenu. A tím pádem já si přebijím zásobník, nyní to je 4v3 a bude to 4v2, protože si zabiju tady toho Jachtigra, který mi bohužel ještě dá jednu ránu. A já jsem si tuším teďka hnedka zásobník nepřebíjel, protože jsem nevěděl, kde je ta jejich zbývající E3 a pade 120. Vyjíždím se sem na kopec, což je ten camping post vlastně z té jižní báze, a koukám tady po těch tancích, protože vůbec nevím, kde by mohly být. Ta 520 ještě nesvítila, pokud to, tak jsem si ji nevšiml. E3 svítí úplně na druhé straně, takže vidíte, že se přebím zásobník, protože určitě budu mít čas ještě si přebít, protože ten reload je fakt kratinký. A snažím se to si najít nějakou dobrou pozici. Vyjedu si teda sem k tomu větrnému mlýnu, kde můžu využít relativně přesný dělo a hlavně dohled a kamo. No a tady už se valí ta E3. Já jsem si počkal, až mu ukáže bok, abych mu mohl dát ránu. A tady jsem ještě teďka zkusil blind ránu na tu pade 120, která nejsem si jistý, jestli trefila nebo ne. No a bohužel, nebo bohužel díky bohu, E3 mě trefila hečkem, ale dala mi naštěstí jenom za 313, tuším. Kdyby mě probil, tak jsem teďka už mrtvý, takže by byl konec hry. Jenomže ten náš tým tak nějak trochu poumírá, je to 2v2, s tím, že Já jsem na ránu od všeho, a ta wafla se teďka ještě nechá trfit od té pade 120. Nicméně pade 120 jsme zabili a vidíte, že mám už jenom 4 APCR a 5 heatů. Já jsem teďka čekal, že ta E3 nebude střílet hečka a že tu wafli nezabije. Takže jsem dal jednu ránu E3, bohužel ta E3 tu wafli zabila. Pokud se nepletu, tak se mi teďka ještě povede hodně dobrá rána a ta do té kopulky už cinkne. Takže mám 2 APCR a 4 hity.
Já si myslím, že tady udělám chybu a že si nechám nabitý ty dvě APCRka, takže se mi do zásobníku přebijou pouze dva granáty. Což byla chyba. Měl jsem si, to jsem dělal až teďka pozdě. Nabil jsem si hity, protože víme, že E3 má pancíř. Jagdtiger mi tady píše faster, jako by mu 65 za hodinu nestačilo. Můj plán byl podívat se, kde je, a pokud by byl zády, zabít si ho. Pokud ne, tak to nějak uhrát na dohled, kamo, cokoliv. A já jsem trošku spanikařil a přebyl jsem si na APCR do té vany, kdybych si nechal toho hýta, tak by to nejspíš vyšlo. No a tady přebím zásobník, doufám, že stihnu přebít. Opět si dávám pozor, abych při konci nabití toho zásobníku měl nabitý hýty, ať se mi přebije celý klip. No a teďka prostě čekám jenom, jestli ta E3 udělá chybu. Rána do kopulky neprobila, tady se mi povedla jedna rána do vany. A teďka tady máme hodně, hodně, hodně velký problém. Mám jedno APCRko a dva hýty. To znamená, že mám tři náboje. Já mám tři náboje v zásobníku, ale i tak každý ten typ náboje má vlastně svůj separátní zásobník. A vidíte, že nemám hečka. Kdybych tady měl hečka na tomhle tanku, tak už teďka mám jenom ty hečka, je to úplně háj. Vůbec jsem nevěděl, co mám teďka dělat. Nebo můj plán byl, mám poslední ránu, takže buď zkusit kopulku a doufat, že probije, což není moc reálný, jo, protože ta kopulka je trojka je fakt silná. Tady jsem si možná mohl zkusit přebít aspoň ten hitový zásobník, abych měl aspoň dvě rány. Protože on byl nerozvážný a nejspíš bych se stihl přebít. Bývá 20 sekund. Teďka se hodně, hodně dobře se teďka dívejte na tu časomíru. Teďka jsem dal ránu. Dal jsem ránu 14 sekund před koncem bitvy. Já nabijím 13,6. 4, 3, dívejte se teďka na ten čas. 1, 0 a já jsem stihl ještě tu poslední ránu prostě. Takže úplně nachňup bitvička. Já si myslím, že byla velmi povedená, jak damageově. Vidíme 6399 damage. Zatím to je evropský damage rekord pro Baťáka, protože ten stroj ještě nemá moc lidí. První třída, high caliber, spojenec a ještě jedna medaile. No, tak. Takže já si myslím, že tato bitva byla opravdu velmi zajímavá a pro ty, který teda neví, jestli Baťáka jo nebo ne, tak Baťáka určitě jo. Musíte sice hodně dát pozor na tu munici, ale za mě asi nejzábavnější momentálně desítka pro mě. Jsem milovník light tanků a tohle to je pro mě něco jako, nevím, prostě úplná paráda. Tak jo. Já vám moc krát děkuji za shlednutí tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, můžete ho ohodnotit lajkem, taky můžete odebírat můj kanál, aby vám nevynikla další videa z mé tvorby, který teďka bude zase malinko přibývat. Opravdu se omlouvám za delší odmlku. Bylo to způsobené tím, že jsem neměl čas vůbec. Teďka jsem jenom nemocný, takže nějaký čas mám. A jo, to bylo všechno. Takže já vám ještě moc krát děkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Konkrétně na spoilu bude to nejspíš recenze na devítkovýho baťáka. Mějte se moc hezky a ahoj.